Takže vítejte lidi, já jsem Paulí, to je další gameplay z hry, ano, 18, a budeme pokračovat v našem hraní. Minulém díle jsme skončili někde tady, naše město, asi nedá ještě říct, naše vesnice vypadá celkem přijatelně, pěkně se rozrůstá. Vypadá to, že neustále máme nějaké problémy. Vypadá to, že naše skladiště jsou některá jsou trošičku plná. Uvidíme, co s tím budeme schopni dělat, třeba že toto jsme možná mohli dát trošku blíž těhle těm všem domům, ale to nevadí. Co se tohohle týká, začíná si vzpomínat, kde jsme pracovali, děláme cihly. Ovšem koukám, že potřebujeme na to trošičku víc lidí. Potřebujeme na to chápu, kde je problém. Potřebujeme trošičku vyšší třídu. Potřebujeme vyšší třídu, takže pár těch domů trošičku zvedneme. Tak, paráda. Což asi... tohle to chápu, co znamená konečně. Potřebujeme tolik lidí a tolik lidí. Chápu. Tudíž by to asi chtělo postavit nějaký další základní domy úplně. Možná... možná dejme tomu třeba... takhle tady. Blíž k tomu tržišti postavíme další domy, jestli dáme další dům, tak asi nebudeme. Sem dáme další dům. Takhle proč ne, se tam to trošičku vylepší tady náš stav. Máme teda vyřešeno, co se týká cihel, tak máme zatím žádný další cihly, dobře. Neustále máme málo lidí, protože je tady 40 lidí, ne 20 lidí, to už je mnohem lepší. Potřeba bychom asi nějaký další, ale takže tady máme ještě poměrně přijatelný prostor. A dokonce to vypadá, jsem chtěl říct, že už máme nějaký klobásy, žádný klobás ještě nemáme. V současné chvíli jediný, co máme, tak je nějaký prasata. Ok, to je poměrně pěkný, musím přiznat. To máme, ale co potřebujeme, tak je ještě potřebujeme začít z těch prasa dělat klobásy, což ještě nemůžeme, protože potřebujeme 5 cihel. Zatím máme celkem 0 cihel. OK. Čekám, jestli konečně dostaneme nějaký cihly. A to konečně nějaký dostaneme. Chvilku to ještě asi potrvá, ale to nevadí. Ty bys potřeboval víc těch polí. Aby mi to tady přestalo, blikat, tak uděláme další. OK. Já očekám, že v plní hře to také na mě nebude blikat, když tam nemám, všude plný počet polí. Ale víte co? Proč ne? Přidáme tady, to na mě přestalo blikat, ještě něco na mě bude blikat někde, už jenom ty. Hádám, že tady je asi plno. Tady bude asi plno. Co já s tím můžu udělat? Můžu to třeba... Nemůžu. OK. V tom případě... Další warehouse? OK. Proč ne? Hádám, že to pomůže? Ne? Nepomůže? No uvidíme. Každopádně udělali jsme to, co bych řekl, že by mělo pomoct, očividně to nepomohlo. Stále potřebujeme trošku vyšší třídy. OK. Pár dalších domů vylepšíme na vyšší třídu. OK, myslím, že už máme dostatek. Teď nám možná trošku nám chybí. Trošku nám možná chybí nižší třeba, teď máme asi ideální počet. Paráda, dokonce už skoro nebudeme prodělávat, což je taky ideální. Co se týká cihel, máme asi 2. A nemáme opět kam umisťovat. Šup. To se nepomůže. Vypadá to, že to pomůže. Toho to asi nepomůže. Pravděpodobně, možná kdybych, máme peníze. Myslím, že žádné peníze, ale toho to můžu dát pryč. A když dám ten warehouse klesem, tak to pomůže? Já bych řekl, že ano, chválně. Jestli to pomůže. Ne? OK, tak to jsem se spletl. Nevadí. Tohle očividně... Špěme, že to nefunguje, ale to... Vlastně nic moc neuděláme. 2 cihly, potřebujeme ještě další cihly. Takže uvidíme, jak to půjde. Máme patří dostatek lidí, tady. Takže to je... Paráda, ano, hra je uložená, to jsem velmi rád. Tady quest, nemáme žádný quest? Zajímavý. Zajímavý, že nemáme žádný quest, to bych celkem neřekl. Možná nám chybí trošku dřeva.
Já bych možná s tím něco udělal, aby se neřeklo, protože no, dřevo je docela důležitý, takže trošku přidáme tady další výrobu dřeva, mám jenom 19 dřeva, což není úplně dostatek, ale zatímco cihly začne vypadat trošičku lépe, ok. Furt se učím všechny tlačítka, co všechno dělají, zajímavý. Velmi zajímavý. Missing goods, ok, to dává smysl, dřevo časem dostanete. Na tom se už pracuje, prasata máme, to je dobře, čekáme na poslední pátou cihlu. Já teoreticky můžeme hru ještě zrychlit, tak nad tím přemýšlím, ještě máme třetí rychlost, takže proč ne. A výborně, máme poslední cihlu, kterou jsme potřebovali, ne, nepotřebujeme na tím lodě. Tak, paráda. Šup jsem s tím. A naše vyšší třída bude mít konečně co jíst. Výborně. Výborně. Koukám, že možná mi opět chybějí další dělníci. Takže co uděláme? Co je tohle? Quest, ok. Ok. Výborně, co pak tam ještě? Ok, to bylo docela dobrý. Dostali jsme, to jsme to dostali vlastně drill, pokud se potu. Máme postavit tuhle tu budovu. Fajn. Tak, postavíme to. Aha, nepostavíme, protože potřebujeme 5 cihel, což nemáme. Což nemáme, a jak jsem říkal předtím, postavíme další domy. Postavíme rozhodně další domy, já přemýšlím úplně kde. Možná by to chtělo tady kolem tržiště postavit další domy. Člověk opravdu neví. Postavíme další tady. Tak, paráda. Myslím, že jsem ještě nějaký taky dostanu. Jeden, dva, paráda. Tady to se nelíbí, máme trošku větší cestu. Další nějaký domy se můžeme takhle naházet. Paráda. Sem, proč ne? Sem hodíme další dům. Čím víc tím líp koukám, protože opravdu asi nějaký domy potřebujeme. To řekl bych poměrně nutný. Máme málo lidí. A takže hlavně, jestli máme jako málo, tak to jsou ty opět vyšší třída. Musím opět vylepšit nějaký domy pro vyšší třídu. Nemáme možnost dál upgradeovat, proč ne? Zajímavý. Asi možná můžeme vylepšovat jenom určitý domy, netuším, nemám dostatek dřeva. Ok, podává docela smysl, nemám dostatek dřeva. Opět trošku zrychlíme hru, aby jsme se někam trošičku dostali. Třem další dvě cihly. Nemá dostatek zaměstnanců, koukám opět, i když snažím se to postupem času vylepšovat. Je to poměrně složitý. Ale děláme co můžeme, co pak je tohoto. Můžeme vylepšit warehouse. Teda, skoro. Zatím nemůžeme. Až budeme dostat materiálu, to už se nepotrvá dlouho. A budeme moct postavit Trade Union. Což se bude určitě hodit. Tak fajn, postavíme. Kde to postavíme? Tak nemůžeme postavit, dobře, protože potřebujeme ještě dřevo. Já už jsem si říkal, že dřevo z nebe je problém. Tak má to už právě dřevo je problém. Já mám takové tušení, že někdo se tady dá to. Produktivita. Kde člověk... Musím... Ok, achievementy jsem úplně nechtěl. Musím zjistit, kde se... Bože, tady úplně duším, kde je to, co hledám. Production. Tady. Vy jste tím všichni spokojený, tak už budete spokojený mít, to potřebuji víc dřeva. A potřebuji víc dřeva. Asi takhle. Já bych řekl teoreticky, že můžete začít konečně pracovat, no vidíte. Budeme pracovat na plný obrátky a všechno bude v pořádku, hádám, že dřevo bude fungovat trošku rychleji, máme 29, už to šlo 30 dřeva? Ne, už to můžeme postavit, výborně. Takže to bohužel asi nevejde. Přemýšlím, kam bych to mohl postavit, aby to bylo, aby to zasáhlo co nejvíc domů. Ho, to je komplikovaný tohleto. Tady by to bylo úplně ideální asi. Ale
Nebo takhle třeba tady? Tady bychom to možná mohli udělat. Hold asi budeme muset něco obětovat. A to je nepříjemný tohleto, musím ještě dát pryč tebe i tebe. A hádám, že asi i tebe. To je nepříjemný, ale toho tu budovu celkem potřebujeme postavit. Tak postavíme. A jak to uděláme, tak tady moment. Tady okolo asi postavíme cestu, můžeme postavit park. Už. OK. No prosím, je to vypadá líp. Je to vypadá líp equipen item. Drill, je to tak, máme drill. To znamená, hádám, že ano, máme lepší produktivitu naší práce. To se asi bude hodit. Proto asi nemám, co bych řekl. A máme najednou poměrně slušné množství farmářů na nižší třídě. Máme slušné množství nejnižší třídy. Potřebujeme víc dělníků, aby jsme mohli pracovat na dalších budovách. OK. Máme menší město. Vypadá to, že podobně můžeme, ano. Vypadá to, že jsme se konečně tak potřebovali. Ještě vylepším takhle pár domů a nemusím úplně všechny. Tak to bude stačit. Co můžeme dělat? Oh, kostel. Hádám, že kostel by asi se hodil. 25 cihel. To nemám. 25 cihel rozhodně nemám. Farma na obilí. OK. Postavíme farmu na obilí. Postavíme farmu na obilí, potřebujeme... OK, tohle to bude zase... Tohle je vlastně tady úplně ideální, mám tady hromadu prostoru, který není úplně využitý. Tak ho využijeme. Tak ten prostor tady využijeme na farmy. Já bych řekl, že už asi bude pomalu stačit, no a když už jsem tady, to dokončíme všechno. Paráda, to bychom měli teda obilí. Dál potřebujeme to obilí semlít na louku. To dává celkem smysl, já to udělám, tak pravděpodobně potáhnu cestu takhle tady. A tady. A mohli bychom teoreticky dát mlýn sem. Paráda, to je mlýn. A nakonec, abychom dostávali chleba, tak sem dáme někam pekárnu. Pero. Paráda. To je to vlastně všechno, co jsme potřebovali. Missing good, to je jasný celkem. Výborně. Možná, co bychom mohli ještě udělat. Další warehouse. Asi, proč ne? Dáme sem takhle další warehouse. Výborně, takže máme hromadu věcí. To by mělo znamenat, že by se teda časem měli dostávat chleba. Ale to by vám mělo asi zlepšit trošku náladu. Vypadá to, že máme spoustu lidí, takže můžeme asi hru nechat chvilku běžet. To vypadá to, že máme všeho dostatek. Ale cihla asi máme dostatek. Cihla asi máme dostatek. Co máme tady? Tady máme hodně toho, málo cihel. OK. Mě zajímá, když postavím... Nebo teoreticky, jak tohleto zvýšit efektivitu? Okay, nebudou úplně šťastní lidi, ale zvýšíme efektivitu. Zvýšíme efektivitu, možná můžete dělat trošičku méně chleba, zdejme tomu, a trošičku méně chleba. A jenom trošku. Tak, fajn. Dejme tomu, aby jsme dělali trošku víc cihel. To vypadá, cihly potřebujeme celkem hodně. Ještě tady to furt nefunguje, bohužel. Mě zajímá, se vás týká, vy jste spokojení. Vy jste spokojení, to je dobře. To jsem rád, že jste spokojení. Full output storage, potřebujeme vylepšit. Potřebujeme to 20 cihel, což je poměrně hodně. Máme 6, ok, to rozhodně není dostatečné množství. Ale s tím se něco brzo uděláme. Oho, my dokonce vyděláme poprvé. OK, hra běží na nejrychlejší, jaká jenom může, OK. Tady, já jsem říkal, co to je. Dobrý. Všechno je v pořádku, já se podívám, jestli máme všeho dostatek. Chleba už máme dokonce pro ně. Takže můžou být šťastní, vy jste šťastní, úplně vy nemáte. Na co byste si stěžovali, máme hodně dělníků. Máme hodně dělníků, tak na to koukám. Nemám tady blízko někde další klej, třeba? Tady.
by se možná mohlo hodit. OK. To by se možná mohlo hodit. Spojíme takhle cestou sem. A doufám, že to teda zvýší opět naši produkci. Naši produkci cihel. Já bych teoreticky... No warehouse in range. OK, tohle to očividně nestačí. Tak dáme jeden warehouse takhle sem. A v tom případě budeme asi muset i... Já tohle. Tak, tím rozhodně jsme snížili počet nezapisaných lidí, které tady máme. Co se tebe týká? OK. Ty máš suroviny v sobě, nebo co to je? Nejsem si jistý, co to úplně znamená, ale řekl bych, že asi ano. Ano, to jsou suroviny, které pravděpodobně můžeme použít, ale vypadá to, že máme plno, nebo buchví co? Ocel, kanóny. A máme plno. OK, když máme nějakou ocel, to se může možná hodit, uvidíme. Rozhodně uvidíme. Co si budeme říkat, naše město se poměrně dobře rozrůstá. Já si potřeba těch 25 cihel, aby jsme mohli aspoň upgradeovat o 20 cihel. Aby jsme mohli upgradeovat aspoň nějaký warehouse. Nebo skladiště, nebo jak tomu chceme říkat. Třeba 300 na tohleto, tady potřebujeme opět hromadu cihel. No, potřebujeme toho hodně těch cihel, koukám, že možná by to chtělo dokonce další. Máme tady někde v okolí, to je uhlí pravděpodobně, to je ropa dokonce. Až takhle půjdeme daleko. Takhle je až tady, ovšem hádám, že tady by to chtělo asi nějaký most. Stavit mosty, ale to není asi úplně ideální nápad teď. Storyčo to plný, asi chvilku počkáme, máme už 19 cihel. Pravděpodobně nám bude sítit ještě jedna. Pravděpodobně. Určitě už jenom jedna. A... já. OK. Řekl bych, že tohle to poměrně pomohlo. Tohle to poměrně pomohlo. Když vypadá, že jsme upgradeovali pouze opravdu jeden. Je to tak. No nic, každopádně. Se na to pomůže. Snad nám to nějak pomůže. Aby začínáme ztrácet peníze, něco, co bychom potřebovali. Dělat, všichni spokojení, všichni jsou spokojení, ano, to je v pořádku, nemusíte mi tady furt zpívat. Upgradeujeme pár dalších domů, paráda, a můžeme začít dělat mídlo. OK, prasata máme, mídlo, dobře, začneme pracovat na mídle. Pravděpodobně to asi bude potřeba... OK. Máme postavit obranu našeho města. Zajímavý. Free Harbor Area. OK. A potřebujeme cihly. Já jsem si říkal, o co tady jde. To je potom jasný celkem. Postavíme pár tady dalších farm a prasata. Řekl bych, že asi jedno další bude stačit. Jelikož jdeme dělat mídla z prasat. To je v pořádku. OK, to není úplně dobrý. Tohle je vůbec nedobrý a naštěstí máme požárníky nebo požárníky. Něco co... Sure. Ano, nebudem zavádět cenzuru. OK, nakonec to nedopadlo tak špatně, vypadá to, že se nám to podařilo všechno zachránit. A to je pochopte, dobře. A my můžeme dokončit tohleto. Tak, paráda. Mídlo, máme se cihel, máme 6 cihel. To pravděpodobně není úplně ideální. Já budu potřebovat kam opět už zase další lidi. Jakoby jsme... jich neměli dostatek. Paráda, další lidi, tohoto mi přijde jako vyřešit to jako dvojitou cestu. Takhle to uděláme. Takhle. Dejme tomu. A co jsem ještě chtěl udělat určitě, tak bylo pro jistotu, kdyby nás někdo zautočil údajně, tak bychom měli asi udělat tohle. Potřebujeme na to...
8 oceli, z nějakého důvodu naši ocel jsme už vyčerpali. Ok, to budeme muset potom později zařídit. Vypadá to, že naši lidé jsou trošičku nespokojení opět, ovšem to vyřešíme příštím díle. Já nikoho se ti pod sám video líbí, dejte určitě like, velmi tím potěší toho čím a těším se příště, takže zatím.